Přijel jsem přijel do Prahy 21. Jsem se vykašlal na, zem, na práci a odjel jsem do Prahy, takže jsem celou okupaci prožil tady. To jsem prožíval intenzivně tady tu hrůzu. No já jsem šel do práce a nade mnou létaly ty letadla, že jo? Ta, ty, ty, ty obrovský, ty, co převáželi tady, ty tanky a to. Já si pamatuju, že to rozhlasu jsem byl, když to, když to, tam bouchlo. Přímo, jako u toho, u toho auta jsem byl. Jo? Jak tam mělo to auto. A pamatuju si, jak vylezli na to ti kluci, no, lidé, a začali tam blbnout, jo? a zapálili to auto. Jo? A ten důstojník e, ruský vyskočil ven a začal volat, neblázněte, tam jsou náboje, to je to, to vyletí. A teď oni se začali smát všichni a teď ten náboj bouchl a vedle mě stál kluk a tomu letěla ta šrapl, ta hilzna, jo, ta odletěla ne náboj, ale ta hilzna mu vletěla do břicha, jo. A teď jsme utíkali dolů, jo, protože v ten moment začali střílet, jo, No a ten kluk tam zůstal ležet a my jsme, my jsme. Vím, že jsem se tam schoval do nějaké dveři, tam byla tiskárna nebo co. No, ale my jsme k němu nemohli, protože tam začala křížová spalba a v té italsky taky stříleli. Takže se k němu nedalo jít vůbec. A on tam ležel, měl to roztržený břicho. Že jo. Potom, potom přijela sanitka, takže přestala střelba, ale stejně ho, myslím, nezachránili. To, to už nešlo.